phone. Cause it's shining through. See your true colors. That's why I love you. Just don't be afraid. Let them show you. Вот это пацан. Give me. Ooh, here you go. Wait a sec. Just like you. Ty vole, on to nechytil, jo? Kurva. To je žebrak, ty vole, no šelak by ho trefil. Ty vole, ty to nedává ty toše ten toko, dej. Kým jde, bo? Ty pičo, tak a dost. Komu to dal? Ty pičo. Stále možné, ty. Ty zmrde jeden zasranej. Nic, nehodím tam prostě nic, nestavuš.
Kurva. Konec od druhé. Bej batec, no a stažím kam. Ty pičo! To by dělal tak na proti té hry. Srdce, hej, hej. To je vymrdanec, ty vole. No to ne, kurva.
Ale mi to prostě, jo? Dobře. Ne. Nedaj mi to, hoď toč do bočky. Bylo lepší. Co ale to má? Je to, že to je míč furt má, kurva. Vyjebané co jeden do strany, ty vole. Takže má tři barvy na tý hlavě, toto vole. A, sčítejte mě, to bylo lepší. A kde teď jsou? Hele, jak jsi mi to řekl? Řekl jsem ti italiánskej buzíku z 15. století, ty kreténe! Hele, vles mi do zadku, ty špunte. Jo? A nemáš ho ze včerejška bolavej? Nemáš trochu ostrý jazyk, ty prcku? Myslíš ten, co jsem s ním včera lízal tvou starou? Proč tu starou krávu někdy neoprášíš sám, ty buzno? Oh, já všetky pachy i koketky. To nechci, ne? Thank you.